Dobrý večer, milí tifáci. U další lekce německého jazyka. Alles gute. Jak pak jste strávili prázdniny? Na jugoslávském jadranu? Na kubánských plážích? Či na somálské riviéře? Nebo jste je prosedeli v některé pražské pivnici či restauraci? Dnes se podíváme do jedné z nich abychom se přesvědčili o tradiční české pohostinosti. Napřed si propereme některá slovička. Dnes si procvičíme některá přídavná jména. Bilik. Levný. Bylik. Levný. To je. Drahý. To Drahý. Arm. Chudý. Arm. Chudý. Geben. Davat. Geben Davat.